Dámy a pánové, každý určitě zná normální survival anebo skyblock, ale je tu ještě jeden mod, který tolik lidí nezná, a to Skygrid. Skygrid není nějak speciálně generovaný terén nebo ostrov, ale jsou to prostě jenom bloky. Každý blok je od sebe oddělený tříblokovou mezerou a v tomhle celým ohromným prostoru se nachází všechny bloky v Minecraftu. Dokonce i portál do Endu. A to proto, že cílem tohoto módu je stejně jako u survivalů zabít draka a dohrát Minecraft. Sérii ze Skygridu točilo už dřív několik lidí, stejně jako Skyblock, ale na rozdíl od něj se to tolik neuchytilo a tak nějak se na něj zapomnělo. Každopádně nedávno jsem někde na Facebooku viděl příspěvek právě se Skygridem a napadlo mě udělat Skygrid event. Měl jsem to docela dobře promyšlený a rozdělený na několik fází. Všichni, co byli na tom eventu, vědí, že tam sice bylo pár zmatků, ale i přesto si myslím, že ten event byl povedený a dopadl dobře. Taky je tenhle nápad naprosto originální, protože jsem to u nikoho nikdy neviděl. Takže když to oceníte lajkem, budu rád. A taky se blížíme k hranici 20 000 odběratelů, takže pokud dáte odběr, určitě se zlobit nebudu. A teď už můžeme jít na event. Takže jako vždycky jsme si nejdřív připravili mapu. Přes speciální generátor jsme si vygenerovali tenhle Skygrid a potom jsme vytvořili border 85×85 bloků, aby nám hráči nikam neutekli. Ze zhora jsme potom oddělali 65 bloků, aby to nebylo úplně moc vysoký, a postavili jsme spawn. Potom jsme nastavili dva regiony, jeden pro spawn, aby se tam nemohli zabíjet a ničit bloky, a druhý právě pro celou tu minihru, aby tam mohlo být PvP, ničit bloky a tak podobně. Nakonec jsme ještě vytvořili kit, se kterým se hráči spavnou, aby dostali už základní věci, se kterými pak budou hrát. A to bylo všechno. Ještě bych chtěl ale poděkovat Speedymu za to, že mi s eventem pomohl. Pomohl mi to celý nastavit a připravit. Takže díky, Speedy. A teď už opravdu event. Začali jsme tím, že jsme přivolali hráče a vysvětlili jim, o co jde. Abyste vy chápali taky, jak tenhle event probíhal, tak to bylo rozdělení na několik fází. První fáze trvala 10 minut a to, že jsme všechny vypustili s tím, že se klidně, když umřou, můžou respawnout. PvPčko je vyplý a mají si za těch 10 minut udělat co nejlepší věci. Druhá fáze měla taky trvat 10 minut. A to, že pokud někdo umře, tak už se nemůže respawnout, potom zapneme PvPčko, ale týmování bude furt povolený. No a třetí fáze byla to, že prostě týmování zakážeme a kdo vyhraje, tak zvítězí. Speciální výhra v tomhle eventu teda byla, že vlastně ten, kdo to vyhrál, potom mohl na konci videa doslova něco říct do tohohle videa. Takže na to si taky můžete počkat. A jo, když jsme jim to vysvětlili, mohlo se jít na to. Myslel jsem si, že tady ta první fáze bude docela nudná, že všichni jenom vyběhnou a budou se snažit udělat co nejlepší věci, ale nebylo to zase úplně tak nudný, za prvý taky proto, že jsme si mysleli, že když nebude vyplay fall damage, takže to bude v pohodě, ale v pohodě to nebylo a hodně lidí umíralo a tak jsme ho nakonec vypli. Ale všichni začali dělat tak nějak věci a začali si dělat i nějaký speciální bejsky, což vypadalo hodně dobře, a tak jsme i některým lidem dávali nějaký věci navíc, aby to bylo trošku zajímavější. Taky jsme měli trochu upravený orečka, bylo tam víc diamantů, ironů a goldů, ale i tak mi to přišlo málo, když jsem viděl těch 80 hráčů nebo kolik jich tam bylo, a tak jsem ještě přidal nějaký ty diamanty a irony, aby měli co nejlepší věci. A tím nám skončila první fáze. Sranda teprve nastala se začátkem druhé fáze, a to když jsme řekli, že už se nemůžou respawnout. Já jsem šel zastavit spawn a tady bylo tolik mrtvých lidí, že to skoro ani nešlo. Nakonec jsem ale spawn uzavřel a přesunul se do takového menšího PvPčka a někde to bylo dost zajímavý. Každopádně týmování bylo povolený, takže někteří na tom byli hodně dobře, ale i přesto, což bylo hodně divný, bylo spoustu mrtvejch, takže jsem to musel trochu zregulovat. Rozhodl jsem se, že mrtvým dám druhou šanci, aby se mohli vrátit do hry, a tak jsem postavil takovej parkour, který ten, kdo proskákal, vrátil se automaticky do hry. Parkour nebyl nějak zvlášť těžký, ale i přesto to někdo nedal a bohužel se do hry nevrátil. Ale dost jich to proskákalo a mohli pokračovat ve hře. Do začátku jsem se jim ještě rozhodl dát zase nějaký věci, aby nezačínali úplně od znova. Bohužel, ale ti, kteří ještě neumřeli, tak měli tak dobrý věci, že ti nově propuštění měli fakt malou šanci na výhru. Než ale skončila druhá fáze a začala třetí, tak jsem se rozhodl, že dáme takovou stavící soutěž. Týmy furt být mohly a šlo o to, že ten, kdo postaví nejhezčí barák, vyhraje nějaký itemy, aby se mu pak dobře bojovalo ve třetí fázi. A tak jsem jim dokonce i dal nějaký bloky, protože ten Skygrid už byl celý vytěžený. Dal jsem jim nějaký čas a i za ten malý čas se jim z těch pár bloků podařilo postavit celkem pěkný baráky, což bylo docela cool. A celkem mě to překvapilo. Ale nejlepší dům měl Maty a tak vyhrál diamantový chestplate a diamantový meč, aby se mu líp bojovalo. A teď už začala třetí fáze. Měli jsme postavění a začal se zmenšovat border, taky byly zakázaný týmy a zapnutý PvPčko. Co mi ale přišlo dost divný, že hráči umřeli ještě dřív, než jsem se vůbec mohl stihnout podívat, jak vlastně umřeli, a to protože to bylo fakt dost rychlý. Každopádně jako poslední dva bojovníci nám zbyli Marty a Najtík a bylo to opravdu mrtě napínavý a... ten final fight byl fakt hustý. Bohužel, jak teď můžete vidět na obrazovce, tak se mi teďka k poslednímu tomu final fightu začalo to natáčení mrtě sekat a celkový obraz je hrozně zasekaný. Je mi to hrozně moc líto, ale říkal jsem si, že ten event nebudu kvůli tomu dělat znova, protože přeci jenom ty hráči to fakt dlouho vydrželi tam bejt a zaslouží si bejt v tomhle videu, takže se to aspoň zkusím vystříhat tak nějak, aby to nebylo tak moc zasekaný. Situace byla taková, že Najtík měl o dost lepší věci než Márty, proto jsme Márty mu dali nějaký dia věci, ale zase Márty byl trošku výš než Najtík, takže zase jsme ty věci mu nedali tak moc dobrý. Jak říkám, Martyho výhoda byla, že byl nahoře a teď šlo jenom o to, kdo udělá první krok. A border jsem se rozhodl, že zmenším až úplně na posledních pár bloků. Nakonec, když už to vypadalo, že nikdo neudělá nic, tak se Marty odhodlal a na Najtíka skočil a dokázal ho zabít, i když měl horší věci. Takže gratuluju a Marty má teď možnost říct něco do videa. Tak jo, dámy a pánové, a teďka už jsem tady s Martym. Čus Marty. Ahoj. A Marty tady teda vyhrál tenhle ten event. Jaký máš pocity z eventu, Marty? Hele, byl jsem hodně vystresovaný, byl jsem hrozně nervózní, protože přece ten event přece jenom nebyl nějak jakoby lehký, byl celkem těžký. Ale nečekal jsem, že ho vyhraju, ale nakonec teda jsem ho vyhrál a jsem teda za to mega rád, takže děkuju moc, hele. Já děkuju, že jsi hrál a co chceš říct teda do videa? No, takže budu moc rád, když mi dáte odběr na kanál Mártě 66 a díky vám bych chtěl dát 1000 odběratelů do konce roku, takže kdybyste mě chtěli podpořit svým odběrem na kanál Mártě 66, budu moc rád, když ho dáte. A ještě chci poděkovat Hestringovi, že tento event udělal a díky němu jsem ho vyhrál a byl mega super event, takže děkuju moc, hele. OK, tak já taky díky, že jsi hrál a jo, tak zatím čus. Tak jo, ahoj. Tak jo, dámy a pánové, tohle už je úplný konec tohohle videa. Každopádně já myslím, že tenhle event byl dobrý a že se ho hráči, kteří tam byli, užili. Taky gratuluju Martymu, že ho vyhrál a že teda mohl říct něco do videa. A jo, chtěl bych ještě zase nakonec poděkovat svým členům za to, že se mě rozhodli podpořit a potom bych chtěl poděkovat výhradně Dendemu, Brníkovi, Adamu Kvapilovi a Frostymu za to, že si koupili druhýho nejvyššího člena a pak Vimaxovi, Klokymu, Knedlozovi, Luky, Machorkovi, Justwayprovi, Márovi 20, Escogamesovi a Mispejovi za to, že si koupili nejvyššího člena a tím mě nejvíc podpořili. Díky hoši a to je už opravdu všechno, děkuji, že jste se dívali na tohle video a mějte se hezky, čus.